Tak ještě upřesním, že Trhový Štěpánov spolu s Tichovicemi a Drahňovicemi jede v kategorii PS12. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! No a vypadá to, že to je tedy čas, který si zapíšeme u Trhového Štěpánova a znamená to i zlepšení o více než 10 vteřin jejich osobáku na Benešovské lize. A když se podíváme...